jsem Barča a ke stop time jsem se dostala nějakých 5 let zpátky, kdy jsem přišla na komorní LARP, kde jsem se potom začala bavit dál s ostatníma organizátorama a zjistila jsem, že by mě něco takového mohlo bavit. A v návaznosti na to jsem se potom začala dostávat do projektů, jako je Velký bratr nebo Zombie apokalypsa a tak dále. Teď se dostávám k tomu, že já nejsem hlavní organizátor ničeho, ale přijde mi, že jsem spíš taková holka pro všechno. Když mi někdo řekne, hele Baru, potřebujeme pomoc tamhle a tamhle, tak já přijdu a pomůžu. A spíš se snažím tak nějak pomáhat třeba v rámci propagace, nebo se snažím dělat team buildingy a takovýhle věci. No a co se týče stop timeu dál, tak já doufám, že se k nám přidá dalších x mladých lidí, protože podle mýho názoru ve stop timeu jsou jenom super lidi, který mám vlastně já jako druhou rodinu.